Lidi, čau, dívám se nového videa dneska, tady jdem na PPL, tady do nové IKEA, dívejte se, kolik je tady krabic. Já si vezmu co nejvíc krabic, tady je, já už tady víme, kde co je, tady to půjde do kuchyně a takový. A já vám zavolám, až to nanosím do auta. Tak, čau. Lidi, beru tady co nejvíc krabic. V tím budou tutoriály. Tak. Zde se to buguje samozřejmě. Počkejte, tady se seklo, počkejte. Lidi, tak. Tady už to máme přestěhovaný. Tak, máme tady krabice a tohle je ten náš dům. Tady budeme bydlet. Teď to musíme vybavit. Open house. Tady je první krabice, které je jedna věc. Jen jedna věc. V téhle je jediná věc. A to je taková postel. Potřebujeme další postel, takže tady takhle postel. IKEA. Jdeme už sem. Čekejte, tady je jen postel pro další krabici. Je zase dolů s kratkou. Tak, vezmu další. Se bude bydlet hezky. Dáme to sem. Rychle krabicu. Musím to přesunout. Takhle to nějak spojit hezky. V návodu. Tak. A máme dvojitou postel zatím. Jdem teď pro křehkou věc, pro zrcadlo. Protože to je tam kvůli ty zrcadlo. A já mám to vlastně tady nejde, to není. Počkej, já se už petuji. Tady je garáž, zrcadlo beru. Já vám prostě zavolám, že bude vybavený, protože to bude trvalo 300 let. Až bude pár místností vybavený. Lidi, takže tady máme, takže tohle je náš dům novej. Tady máme obývák, to se zapomněl vypnout. Obývák, garáž, tady máme svou kuchyni, která jsem ještě nevybavil. Tady máme moje studio. Tady je to koupelna, jdeme na vrch. Tak, tady je pro hosty koupelna pro hosty. Myslím nějakého hosta. A tady je můj pokoj. Tady je můj pokoj. Tady je moje šatna. A tady je záchod, sprcha, to je všechno. A ještě venku jsem si všiml, že tam je to označení, že venku není bazén a musíme ho vykoupat. Takže musíme mít bagra, vykoupáme ho. Takže jdem tam. Tak, aha, tady máme vykopaný bazén. To jsme moc nedochytali. Aha, tak bazén ne, ale něco tady máme dům asi, tak asi se budeme koupit nový oblečení, protože mám ještě, protože mám ještě tak aspoň 3, zbylo v IKEA jsem to koupil, mám 2000 Robuxů, takže
Počkejte, tak jdem si koupit počkejte, máme tady šatnu, tak jdem se oblíct. Super, já už se tady ani nevyznám. Jdem sem, doleva. Mám si takový afit. Pozor, že se nedívejte, tady se jdu převlíkat. Tak, teď co nezničitelný. A jdem. Teď někam pojedem si koupit auto. Nějaký lepší, protože tohle pojedem odvez do půjčovny. Když jsem někdy nasednu, tak jo. To by bylo hezky, kdyby jsem tam nasedl. Super. Tak počkej, já tak to si pak vyzvednou majitele, jim zavolám. Tak, auto necháme být autem. A jdem si koupit své auto. To bude nějak Lamborghini, jak. Jdem si zarezervovat. Počkej, co to je? Jejda. Tak tohle video končí pro dnešek. Příště vidíte víc. Tak čau.